Takže vlastně poslední přednáška se týká projektu, který je financovaný z projektu LIFE Evropské komise, na kterém my vlastně v současné chvíli pracujeme už třetí rok společně s dalšími asi 20 organizacemi, včetně těch takzvaných competent authorities, to znamená těch orgánů, které vlastně dozírají na implementaci chemické legislativy REACH. Ten projekt vede německá UBA a vlastně je založen na tom, že vlastně článek 33 Evropské chemické legislativy REACH dává jisté omezené právo na informace spotřebiteli a současně vlastně uvedl to v platnost povinnost sdílet informace napříč subdodavatelským řetězcem. Toto právo na informace se vlastně týká těch takzvaných látek vzbuzujících mimořádné obavy, takzvané substances of very high concern, což jsou látky, které vlastně jsou na takzvané kandidátní listině, čili se očekává, že do budoucna budou pravděpodobně nějakým způsobem omezeny. A ten účel toho projektu byl vlastně vytvořit tlak právě na evropském trhu na nahrazování těchto látek, protože některé firmy vlastně dobrovolně už tyto látky ve své výrobě omezily a nepoužívají je. A současně ale ta povinnost vlastně sdílet ty informace je velmi malá a vlastně velmi špatně se nějakým způsobem velmi špatně se přenáší ty informace, protože zkrátka to úplně nefunguje. Ten důvod je ten, že vlastně řada těch firm to omezila, ale současně, pokud by se podařilo skutečně vlastně nahrazovat tyto problematické látky alternativami, tak je v tom jistě určitá velká inovativní a vlastně výhoda a pro konkurenceschopnost těch evropských firm je to důležité. Mezi ty látky samozřejmě patří teda karcinogeny, mutageny, reprodukční toxické látky, ale jsou tam samozřejmě i látky bioakumulativní a persistentní, látky endokrinní disruptory a další alergeny například. A to, co vlastně je cílem toho projektu, tak konkrétně je vlastně vytvoření aplikace do telefonu mobilních, která vlastně oskenuje ten výrobek, který by měl okamžitě dát vlastně spotřebiteli informace o tom, jestli ten výrobek obsahuje tyto látky či nikoli. A ta snaha je vlastně, aby v té databázi bylo co nejvíc výrobků a případně prostě nutí nebo motivuje spotřebitele k tomu, aby se vlastně přímo toho výrobce či prodejce zeptal, zda tam tyto látky v jeho výrobku jsou nebo ne. A já vám v této prezentaci budu trošičku se snažit ukázat jednak, jak to funguje, ale jednak vlastně, zda to funguje či nikoliv, jakým způsobem, vlastně jaká byla ta praxe za ty poslední 2 roky. A ta aplikace vypadá zhruba takhle, a vlastně velmi jednoduše, vy si vlastně oskenujete ten výrobek čárovým kód přes foťák mobilu a vlastně pokud ten výrobek tam je, tak se vám ukáže, že vlastně obsahuje třeba tady v tomto případě DEHP, tohle to je už vlastně starší snímek, protože od července tohoto roku vlastně je DEHP, dietylhexyloftalát zakázán ve spotřebním zboží, čili by tam vlastně, pokud by se toto ukázalo, tak vlastně tento výrobek nesplňuje legislativní limity a povinnosti. Pokud není, a pokud tam výrobek je v databázi a neobsahuje žádné látky, tak se vám vlastně objeví tato obrazovka, čili ten výrobek tam žádné takové látky nemá. No ale nejčastější, to, co se vám stane, je, že zkrátka se vám objeví, že ten výrobek v té databázi není. A což je dáno tím, že prostě ta komunikace s firmami je vlastně velmi složitá. I oni sami vlastně ti uživatelé, ti koncoví výrobci, kteří nebo prodejci, kteří ty výrobky vyrábějí, tak mají vlastně velmi složitou pozici, protože ta komunikace o těchto látkách napříč dodavatelským řetězcem je velmi komplikovaná a složitá a navždy funguje. A vy samozřejmě potom můžete jako spotřebitel napsat dotaz pomocí té aplikace a poslat ho, což dneska vlastně ti spotřebitelé dělají. A čili vlastně ta aplikace byla spuštěná v roce 2019, loni v listopadu. Letos na podzim jsme vlastně tu aplikaci jaksi zlepšili a dneska už je dostupná vlastně ve všech zemích Evropské unie v zhruba 10 jazycích, tedy včetně češtiny. A ty statistiky jsou takové, že vlastně přes 50 000 spotřebitelů si za ten první rok své existence tu aplikaci stáhlo.
v současné chvíli je v databázi už nahráno asi 21 tisíc výrobků, lidé to skenují velmi často a oskenovalo už asi 140 tisíc výrobků, ale nebylo zasláno zvolik tolik žádostí, protože samozřejmě pro toho spotřebitele je to vlastně velmi složité a ne všichni zkrátka. Všichni by tu informaci chtěli hned a pokud ji nedostanou hned, tak ten jejich zájem jaksi upadá. V Čechách, v České republice si tu aplikaci stáhlo asi 1100 lidí. Uvidíme, jak se ta situace bude dále vyvíjet. Bylo zasláno asi 11 000 dotazů na obsah látek a vlastně podařilo se nám tedy získat už asi 130 firm, včetně velkých firm, jako je třeba DM nebo Intersport nebo Lego, které vlastně tam sami nahrávají ty výrobky, takže skutečně pokud si to oskenujete nějaký jejich výrobek, tak vlastně okamžitě dostanete informaci, zda ten výrobek obsahuje látky zhodující mimořádné obavy nebo ne. A tady to je takový pohled na statistiku, tady je vidět i to, co jsem tady zmiňovala minule, tento největší povědomí je prostě v Německu a ve skandinávských zemích, kde vlastně si tu aplikaci jednak stáhlo nejvíce uživatelů a jednak vlastně tam taky probíhá nejvíce těch skenů. Vlevo ten obrázek, to jsou ti, kteří to oskenovali vlastně přes ten čárový kód, protože to funguje na bázi toho, že člověk oskenuje čárový kód výrobku a na základě toho čárového výrobku se informace spojí vlastně s naší databází, kde právě potom vám přímo vyjede na obrazovce mobilu, jestli ten výrobek obsahuje tyto látky nebo ne. Ta druhá strana, ta pravá, vlevo jsou ti, kteří to skenovali vlastně přes čárový kód a vpravo jsou vlastně výsledky vyhledávání, čili existuje tam i něco jako databáze, pokud tam zadáte jméno firmy nebo toho výrobku, tak vlastně se vám objeví seznam výrobků přímo vlastně v té databázi. My vlastně hovoříme s českými firmami, a existuje tam něco jako, čemu říkáme supplier front end, to znamená nějaké rozhraní, kde vlastně ty firmy můžou sami si nahrát ty jednotlivé výrobky, pokud je to jednoduché, třeba pokud vlastně už ty výrobky celkově vyřadili, tak vlastně stačí nahrát jenom předčíslí toho kódu a potom už všechny vaše výrobky vlastně se v té databázi budou ukazovat. To, co vlastně ještě jako poslední věc, kterou ten projekt nabízí, je to, že vlastně vyvinula Univerzita v Darmstadtu v Německu, vyvinula vlastně takový systém, který společně s firmou iPoint, který vlastně sleduje ty chemické látky přímo ve spotřebním řetězci, to nebo v dodavatelském řetězci, čili pokud firma má zájem a je to tady vlastně v rámci toho projektu pro 15 firm zdarma, tak vlastně firma může se zapojit a může vlastně vytvořit si pro sebe na míru. Od této firmy dostane vlastně nějaký systém pro sledování dat právě v jednotlivých materiálech. A my jsme vlastně součástí tohoto projektu vlastně v loni a letos zkusili právě analyzovat některé ty výrobky právě na určité skupiny těch látek vzbuzujících mimořádné obavy. A první vlastně kolo těchto analýz proběhlo loni na podzim před Vánocemi, kdy jsme vlastně nakoupili asi přes 50 výrobků a společně s kolegy z Německa a z Rakouska jsme nakoupili vánoční stromky umělé, tedy plastové vánoční stromky, ozdoby na stromeček a vlastně řetězy a osvětlení na vánoční stromeček a nechali jsme to vlastně, nejdřív jsme to nechali projet jenom screeningem, zase rentgenovým spektrometrem na obsah těžkých kovů, bromu a antimonu pro detekci zpomalovačů hoření a PVC na základě obsahu chloru nám to dokáže detekovat, stále i materiál z PVC či nikoli. A zatím jsme to nechali v tom prvním kole analyzovat jenom ty nejznámější skupiny chemických látek, které se v tomto zboží sledují, to znamená ftaláty, chlorované parafiny s krátkým řetězcem, bromované zpomalovače hoření a olovo. A to, co vlastně se tam ukázalo z hlediska komunikace mezi spotřebitelem a prodejcem či dovozcem,
tak je to, že vlastně ti dovozci a prodejci bohužel v Čechách příliš neví, o čem se hovoří, nemají moc velké povědomí o tom článku 33, čili na ten náš dotaz vlastně nikdo nezakoupil a nikdo nezareagoval na ten náš dotaz, zda tam nějaké takové látky jsou, tak vlastně ani jeden z těch prodejců či dovozců nezareagoval a neodpověděl. A na druhou stranu vlastně v okamžiku, kdy jsme je kontaktovali s výsledky těch analýz, jsme vlastně ještě předtím, než jsme vyšli ven s výsledkami analýz, tak jsme všechny ty dovozce a prodejce kontaktovali, zeptali jsme se, jestli o tom vědí, tak jeden z těch dovozců vlastně v Čechách okamžitě ten výrobek stáhnul a řekl, že ho nebude dál prodávat. Takže je tady vidět, že vlastně a jakoby ta vůle vyjít vstříc spotřebitelům tu je, že spíše to, co nefunguje, je skutečně ta komunikace. A to, co ještě je další věc, a je, že vlastně 13 těch výrobků, včetně těch z Rakouska, tak, nebo i z Německa, tak vlastně překračovala některé ty zákonné limity právě třeba u těch chlorovaných parafinů s krátkým řetězcem, či případně u deka BDE, čili toho bromovaného zpomalovače hoření, které vlastně už jsou dneska zakázány v rámci právě toho nařízení o POPS. Letos jsme vlastně udělali druhé kolo, letos jsme se zaměřili na sportovní potřeby, letos vlastně se těch analýz účastní asi 8 zemí z Evropské unie, čili vedle Rakouska, Německa a České republiky i kolegové z Polska, z Řecka, ze Srbska, které tam máme jako přidruženou zemi mimo Evropskou unii a myslím, že i z Lucemburska. Je zajímavé, že vlastně v okamžiku, kdy jsme zakontaktovali zejména ty větší prodejce, je to asi i dáno tím, že jsme vlastně šli po těch velkých prodejných řetězcích, jako je prostě Sportissimo, Decathlon, Intersport, tak vlastně jednak teda tři výrobci vlastně a prodejci odpověděli do té zákonné lhůty i dřív a po urgencích vlastně další dvě firmy odpověděly. A problém je v tom, že vlastně oni ty informace dostávají nedostatečné, to znamená, že pouze jedna odpověď, kupuju právě ten český výrobce do outdoorového vybavení přímo, tak vlastně nám řekl, že skutečně ten jeho výrobek neobsahuje látky vzbuzující mimořádné obavy. Ostatní prodejci vlastně dostanou jenom nějaké protokoly, většinou od čínských výrobců, které tam vlastně dokazují, že některé typy těch látek ten výrobek neobsahuje. Často jsou to tedy ty polyaromatické uhlovodíky, případně říká, že neobsahují některé ty látky, persistentní organické látky, které už jsou ale v podstatě zakázané, čili velmi často si ten dovozce nebo ta firma mimo Evropskou unii, tak si plete vlastně ten dotaz s tím, které látky jsou zakázané, které tam nesmí být, s tím, že vlastně pro některé látky ten zákaz neplatí, ale platí tam ta povinnost o nich informovat, tak aby ten, jak ta firma, která s těmi látkami pracuje, nebo s těmi materiály obsahujícími tyto toxické látky pracuje, tak aby věděla jenom jejich bezpečném používání, tak i ten spotřebitel, aby měl nějakou informaci, že tam taková látka je. A ty analýzy teďka vlastně probíhají v německé laboratoři a vlastně ze všech těch asi 8 zemí a zveřejníme vlastně výsledky v roce 2021, na začátku příštího roku. A čili ten závěr vlastně z toho našeho šetření je asi takový, že vlastně je daleko, že tento článek 33, jak si je daleko jednodušší vlastně implementovat pro ty velké firmy a pro ty velké řetězce. Takže ty větší firmy i tyhle ty látky sledují, mají vlastně finance na to, aby si často i dělali ty laboratorní analýzy, takže mají vlastně kapacitu, jak teda z hlediska vlastně toho, že mají zaměstnance, kteří se tomu mohou věnovat, a mají i možnost vlastně si tyto látky nechat otestovat, čili potom jednak ta jejich odpověď tam je a vlastně mají i nějaký systém vlastně sledování dat o chemické bezpečnosti. U těch českých výrobců a prodejců je ta situace složitější, jednak je tady samozřejmě menší povědomí, ale současně i ta jejich pozice na tom trhu vlastně je horší. To znamená, že vlastně pokud tyto informace požadují, tak vzhledem k tomu, že se často jedná o menší firmy, ne vlastně s dosahem na třeba celý trh Evropské unie, tak potom vlastně ta firma, která sem importuje, nebo
ty firmy, se kterými oni spolupracují často právě mimo hranice Evropské unie, tak vlastně nemají velký zájem z hlediska vlastně nějaké tržní výnosnosti, o tom jim ty informace vlastně podávat. Ty odpovědi chodí často až po urgencích a vlastně my jsme zkoušeli i kontaktovat třeba dneska ty velké e-shopy, protože samozřejmě tato nešťastná doba nahrává do karet, zejména těm velkým e-shopům, které dneska to prodávají zboží výhradně online, zda by prostě nějaké takovéhle informace nechtěli zákazníkům dávat třeba automaticky, ale ta odezva je tam zatím velmi malá. A další věc, kterou se snažíme dělat a kterou budeme se snažit těm firmám dodávat, tak je vlastně to, že samozřejmě ta legislativa je pro ty firmy nesmírně nepřehledná a zhruba 75 látek, ale třeba dneska je označeno jako takové látky, které vlastně není potřeba pro ty konečné prodejce a výrobce sledovat, protože se v podstatě v těch výrobcích neobjevují, jsou to jenom nějaké meziprodukty ve výrobě nebo spíš se používají třeba v rozpouštědlech nebo v kosmetice a tady vlastně tento projekt se zaměřuje na výrobky, které na sobě nemají napsáno vlastně to složení, to znamená, samozřejmě ty kosmetické firmy tomu musí sledovat, ale ti mají do jisté míry třeba daleko jednodušší pozici právě proto, že už ze zákona je tam dáno, že na tom výrobku musí být napsáno složení, čili všichni vlastně účastníci toho subdodavatelského řetězce, tak vlastně vědí, zda tam ta látka je, případně dokonce i v jaké koncentraci. Další věc vlastně je, že co jsme se snažili právě udělat, tak jsme na našem webu, který právě informuje o té aplikaci, která se jmenuje Scan for Chem, skenování chemických látek, Scan for Chem, tak jsme v podstatě přeložili databázy těchto látek vyzvujících mimořádné obavy, takže vlastně jsou tam rozděleny do nějakých takových skupin a ke každé látce vlastně se tam můžete dozvědět, ať už spotřebitel, či ten koncový uživatel a prodejce, k čemu ta látka je používaná, kde se z ní lze setkat, v jakých materiálech, proč je na seznamu, jaké má tedy toxické vlastnosti, případně je tam odkaz na vlastně stránky Evropské chemické agentury. Situace, jak už jsem říkala, je pro firmy velmi složitá, protože jednak se samozřejmě mění, protože ten seznam látek se rozšiřuje každým půl rokem, ale současně také vlastně vstupují do toho další omezení, to znamená, že některé ty chemické látky jsou omezeny chemickou legislativou REACH, někde ale už vlastně to omezení se dostalo právě z důvodu toho, že se jedná o persistentní organické látky i do takzvané POPS regulation, takže nařízení o persistentních organických látkách. A to znamená, že velmi často něco ty firmy sledovaly a najednou vlastně ta látka už je nezakázaná, ale třeba jinou legislativou, či jenom v určitých typech spotřebního zboží. To, co vlastně je do jisté míry řešení, my jsme hovořili i s firmami, které vlastně třeba vyrábí ekologické zboží, tak některé řešení je vlastně žádat o tu ekoznačku, třeba u textilí, tak tam vlastně ten ekotext standard, který se často používá, tak právě už dnes zahrnuje i podmínku toho, aby tyto látky vzbuzující mimořádné obavy tam nebyly. A jak už jsem říkala, vzorem tady jsou ty vlastně skandinávské firmy, tady to je třeba seznam látek, který omezuje firma Lindex, která samozřejmě jde nad rámec i toho seznamu látek vzbuzujících mimořádné obavy a zahrnula jich tam víc právě proto, aby vlastně od začátku těm svým dodavatelům si signalizovala, že zkrátka ty materiály mají vybírat s ohledem právě na ty toxické vlastnosti a s tím, že zkrátka se předpokládá, že látky, které jsou dnes zakázané a ty látky, které patří do té samé skupiny, takže budou postupně zakázány taky, tak aby vlastně nenahrazovaly nějakými jinými podobnými, které mají stejné vlastnosti. A já si jenom pamatuju, my jsme vlastně asi před 3 lety dělali, spolupracovali s firmou Thun, což je česká porcelánka a oni vlastně třeba nahrazovali některé ty glazury s těžkými kovy
těmi jinými a oni tehdy říkali, že právě pro ně je velmi nešťastné ta situace, kdy právě dochází k tomu takzvanému regrettable substitution, to znamená nevhodné substituci, protože oni investovali minimálně 1 000 000 až 2 000 korun do právě náhrady na té technologie a v okamžiku, kdy prostě se ukáže, že počase bude zakázána podobná látka, tak je to stojí daleko víc, než vlastně nahradit ty látky jako takové ceny. Vlastně rozdíl v ceně těch pigmentů byl poměrně malý, největší dopad to mělo právě na změnu těch technologií. Čili tady je důležité právě, aby ty látky byly zakazovány po skupinách a aby právě nedocházelo k tomu, že ty firmy jsou nuceny v podstatě nahradit jednu látku s podobnou, která s podobnými vlastnostmi. V souvislosti vlastně s úpravou odpadové legislativy tak došlo k tomu, že vlastně z důvodu i tlaku na vyšší recyklovanosti materiálu, tak vlastně jsou dneska firmy vlastně povinny hlásit do té databáze, která je podobná vlastně trošičku té naší, což je ta Substances of Concern in Products, myslím, jestli správně překládám tu databázi z CIP, kde vlastně všichni výrobci jsou povinni hlásit Evropské chemické agentuře, zda jejich výrobky obsahují tyto látky, vzbuzující mimořádné obavy. Samozřejmě pro spoustu těch firm je to nesmírně složité. A je otázka, jestli vlastně v tuto chvíli nedává jako daleko větší smysl vlastně to, co vlastně navrhuje ten akční plán pro oběhové hospodářství Evropské komise, pod který vzniká pod tím zeleným údělem. To znamená, že vlastně jednak tedy uvažovat o tom, zda prostě každý ten výrobek by neměl mít něco jako product passport, to znamená nějaký popis složení, tak aby vlastně všichni aktéři v tom subdodavatelském řetězci věděli prostě, které typy těch látek se tam objevují. Případně prostě samozřejmě jít dál a konečně tady jaksi daleko rychlejším tempu zakazovat ty jednotlivé látky vzbuzující obavy a právě orientovat se na ten koncept těch essential use, což jsme tady už zmiňovali právě třeba u těch perfluorovaných látek, to znamená, že vlastně my bychom byli rádi vlastně za jaksi to, že aby ty látky byly zakazovány pouze plošně, pouze v okamžiku nějakých scénářů, kdy tam nejsou alternativy, tak aby tam byly povolovány. Tak to je asi za mě v tuto chvíli všechno. Tady jsou nějaké vlastně materiály, které k tomu jsou dostupné vlastně na webu Arniky i na webu scanforchem.cz. Takže vám děkuju za pozornost a když byste měli nějaké dotazy, tak budu ráda.